My jsme po dohodě s městem přemístili dnes ráno od prostranství před UFem sochu lva, jejímž autorem je profesor Michal Gabriel. Tu nerezovou sochu jsme vyráběli v naší firmě v loňském roce. Vlastně byla to socha, která poprvé byla prezentována tady na letošní výstavě sochy ve městě. Pak jsme ji přemístili k UFu a po dohodě s městem a taky s autorem, s panem Gabrielem, se vrátila na to původní místo před galerií. Proč jste se k tomu kroku odhodlali vrátit i sem a zapůjčit i městu? Pro mě ten hlavní impuls byl, že jsem viděl, jak pozitivně byla ta socha vzata obyvateli Trutnova. Pokud se ptáte na mé pocity, tak mě to potěšilo a doufám hlavně, že to potěší všechny ty pravé Trutnováky, protože já si myslím, že ten lev tady vzbudil velkou pozornost a já jsem byl hrozně rád, že vlastně to bylo v rámci těch pravidelných každoročních aktivit, jako byly sochy ve městě, kdy některá díla teda provázely emoce, úplně neskutečné. Je pravda, že umění má vzbuzovat emoce, lidé se s tím musí naučit pracovat, jde to stuha, opravdu jde stuha. My jsme jednu chvíli tak otrávení, jsme říkali, že už, jako, že už do toho snad nepůjdeme, ale nakonec zachrání to ten lev. Jenom bych chtěl říct těm škarohlídům, že ten lev je zapůjčen opravdu zadarmo na dobu minimálně 10 let. Město pouze platí pojistku, která se pohybuje v částce asi 20 700 korun za rok. A když si to spočítám, kdyby ta socha byla ve vlastnictví, by se museli pojistit stejně, takže město vlastně to stojí jenom tu pojistku, stojí to dobrou vůli pana inženýra Kaspera, který tady prostě ukazuje, jaký je mecenáš umění a jak mu o Trutnov jde. Není to úplně samozřejmé, že někdo zapůjčí takto hodnotnou sochu prostě jen tak. Jaká je budoucnost sochy? Tu sochu jsme dali městu do zápůjčky, ale je potřeba si uvědomit, že je to vlastně umělecké dílo, jako komerční dílo, to není pomník nebo památník. Ta socha první, která tady stála, tam našla svého majitele, pan profesor Gabriel ji prodal do privátního vlastnictví. My jsme po dohodě s ním vyrobili tu druhou, to je tahle ta. Možná, že ta socha jednou najde svoje místo úplně někde jinde. Zůstane v Trutnově, dokud bude v té zápůjčce, ale já si myslím, že na to, aby zůstala jako Trutnovu, Trutnovákům, je potřeba, tak bych to viděl já, aby ti, kterým se tak líbí, a já jsem slyšel spoustu pozitivních reakcí, tak ti by si měli udělat sbírku, tu sochu si od pana Gabriela, koupit a pak bude opravdu jejich. Blíží se zima, napadne sníh, vy prý už jste viděl sochy tohoto typu se sněm, tak na co se mají Trutnované těšit? No já osobně se opravdu těším, protože tyhle velké sochy, jako je kůň nebo lev, jsme venku zasněžené neměli. Viděl jsem to na jiných nerezových sochách od pana Gabriela a docela se na tom těším. Myslím, že tady v tom Trutnově a doufám, že budou letos Vánoce na sněhu, že to bude pěkně idylické a hezké.